Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude jenom taková krátká informačka o tom, že pojedu zítra na YouTubering v Praze. Bude to první youtuberská akce, na který kdy budu, takže fakt nevím, co od toho čekat. Vím, že tam bude hodně lidí, hodně youtuberů a ještě více fanoušků. Tím pádem se tam budeme klidně moc potkat, vyfotit, možná vám už dát podpis, pokud budete chtít, a nebo si můžeme zahrát třeba nějakou bitvu v Clash Royale. Možná třeba proto vytvořím speciální klan, kde si pak budeme moc zahrát. Nepojedu tam taky sám, pojede tam se mnou bratranec a ségra, takže budeme chodit jako tři lidi vedle sebe. Takže pokud uvidíte skupinku tří lidí, dávám si nějakou fotku. Pokud uvidíte tady ty tři lidi vedle sebe, tak určitě to budeme my. Tak jo, to je všechno, co jsem chtěl říct. Jak jsem jednou říkal, bude to moje první youtuberská akce, takže nevím, jak to tam chodí, jak moc času bude mít na to se potkat a co se tam vůbec dělá. Vůbec nic o tom nevím, takže bude to pro mě velká nová věc. Taky nevím, od kdy tam budu, ale pravděpodobně někdy od odpoledne do asi večera, jako každý, myslím si, že to začíná někdy ve 3 odpoledne, takže tak nějak v tuhle dobu mě tam můžete začít hledat. Každopádně to bude opravdu všechno a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím, čus.